Pamatuj, Neo, jsi vyholený. Ne, že se necháš v Matrixu znovu zarůst. Jen vyholený se dokáže vrátit zpět a zachránit planetu od zavřivení. Ale nesmí být dotčen vycvičeným agentem, ženou. V umělém světě virtuální reality totiž narazíš na silně vyzbrojené agenty, kteří se nezastaví před ničím a za každou cenu tě budou chtít dostat. Pamatuj, jsou to jen obyčejné ženy, které tě budou chtít okouzlit milými smutky a vyobcovat z tebe duši. Nenech se. Mysli, že ten, kdo ti dal mužství, byl muž. Pamatuj, jsi homosexuál a už s tím nic neudělá. Zvykni si na ten zvyk. Ženský jsou nahoru. Jen jemní chlapy pro tebe mají porozumění. Co se to děje? Kde to jsem? Mám šílený sen. A o čem, drahý Neo? Ženský jsou agenti v ženském těle a v reálném světě jsou už jenom vyholený chlapy, co snášejí chlupatý vajíčka. Božinko Neo, to ale není sen. Michael Victory Show.